Frézy malých průměrů. Iskar představuje frézy malých průměrů s vyměnitelnými destičkami v rozsahu průměru od 6 do 12 mm. Tyto nové frézy jsou vynikající alternativou monolitních karbidových fréz Iskar, určených pro nejrůznější typy aplikací, jako jsou boční úběry, frézování kapes, drážkování a další. Monolitní karbidové stopkové frézy poskytují mnoho výhod. Jsou tvrdé, ostré, mají dlouhou životnost a poskytují klidný a hladký řez. Proč tedy raději volit frézy s vyměnitelnými destičkami na místo monolitních karbidových fréz a jaké jsou jejich výhody? Mohou destičkové frézy konkurovat celokarbidovým? Odpověď zní ano. Podíváme se blíže a ukážeme si, jak z nich získat maximum. Posuv stolu v závislosti na hloubce řezu. Hloubka řezu AP má velký vliv na spolehlivost obrábění a je hlavním faktorem při výběru správného nástroje. U monolitních karbidových stopkových fréz závisí maximální hloubka řezu na délce šroubovice a tato délka určuje vyložení frézy. Monolitní karbidové stopkové frézy jsou dobrou volbou při obrábění s hloubkou řezu větší nebo rovnou dvojnásobku průměru nástroje. Jak hloubka řezu klesá, stává se velké vyložení nástroje skutečnou překážkou pro zvýšení posuvu. U fréz s vyměnitelnými destičkami je maximální hloubka řezu závislá na velikosti destičky. Je-li hloubka řezu shodná nebo menší než průměr nástroje, umožňují nástroje Iskar Multimaster s vyměnitelnými karbidovými hlavicemi značné snížení vyložení a zajišťují větší posuv. V případě malé hloubky řezu frézy malých průměrů s vyměnitelnými destičkami minimalizují vyložení a umožňují maximální produktivitu. Omezení navřetení. Větší hloubka řezu může mít za následek přetížení a zastavení stroje. Nástroj se může během řezu ohýbat a navřetenost stroje také působí negativní ohybová síla. Proces lze snadno vysvětlit následující rovnicí. Ohybový moment M rovná se síla ohybu F krát vyložení nástroje E Newton metry. Použití nástroje s malým vyložením pomáhá snížit ohybový moment a také dovoluje použít vyšší posuv stolu. Chlazení. Při frézování s vysokým posuvem a vysokým odběrem přebytečného materiálu se doporučuje použít přesně směrované chlazení přímo na řeznou hranu. Jedině tak chladící kapalina efektivně vyplavuje třísky z místa řezu a zabraňuje tvorbě nárůstku na břitu a poskytuje delší životnost nástroje. Při frézování austenitických nerez ocelí nebo vysokoteplotních superslitin je přívod chladící kapaliny přímo do místa řezu klíčovým faktorem pro úspěšné obrábění. Otočení a výměna břitové destičky. Potřebujete-li destičku otočit nebo vyměnit, nabízí řada destičkových frézovacích nástrojů Iskar s malým průměrem snadné a jednoduché řešení s velmi dobrou opakovatelností pro zajištění bezpečného a spolehlivého procesu obrábění. Destičku lze velmi snadno vyměnit přímo na nástroji upnutém ve stroji bez potřeby dalšího seřizování. Doporučujeme mít 2 sady těles, jednu pro provádění aplikace a druhou pro klidnou výměnu opotřebovaných destiček. Monolitní karbidové frézy vyžadují přebrušování, opětovné povlakování a výstupní kontrolu před dalším použitím. Tento proces však vyžaduje čas a peníze. Univerzálnost. Řada frézovacích nástrojů Iskar malého průměru s vyměnitelnými destičkami je velmi univerzální. Jedná se o modulární systém, umožňující zvolit patřičnou délku vyložení nástroje a zároveň nabízí širokou škálu břitových destiček s různými typy utvářečů a jakostí karbidů. Ekonomické a ekologické aspekty. Nyní si pojďme říct, na čem opravdu záleží. Na ceně, že? Z krátkodobého hlediska jsou celokarbidové nástroje levnější ve srovnání s řadou frézovacích nástrojů Iskar malého průměru s vyměnitelnými destičkami. Avšak v průběhu času dochází ke značné nerovnováze. Prvotní investice do řady fréz Iskar malého průměru s vyměnitelnými destičkami bude z dlouhodobého hlediska více ekonomická. Jakmile zakoupíte těleso, platíte pouze za břitové destičky. Nástroj není nutné přeostřovat ani kontrolovat a spotřebujete méně karbidu, čímž pomůžete šetřit životní prostředí.
Shrnutí. Jaké jsou tedy výhody používání frézovacích nástrojů malého průměru s vyměnitelnými destičkami? Vyšší posuv stolu, jehož výsledkem je vyšší rychlost odběru materiálu. Chladivo směrované přímo na břid. Minimální nároky na logistiku. Úžasná univerzálnost. Nižší náklady. Řada frézovacích nástrojů Iskar s malým průměrem pro efektivně vynaložené náklady a mnohem vyšší produktivitu.